tvpodkarpacie.pl. Yeah!
No tak my sme splnili ako roli favorita, vedeme 1-0 v sérii, takže je to takové, že proste ako ťažké utkání z toho po psychické stránce sa koncentrovať. Až když vidíte, že přijedou Katovice jenom s 13 lidma, tak, ale pro nás je to jedno, je to první zápas playoff a my jsme vyhráli playoff a to je důležité pro nás. Nic více nepočítá, jestli bude 15-20 lidí, my jsme vyhráli a to je důležité. TV Podkarpacie.pl